Společná veřejná zakázka Povodí Ohře a ředitelství silnic a dálnic na Březovské přehradě na Karlovarsku má problém. Její dokončení se posune zhruba o půl roku a i náklady se mírně navýší. Kompletní oprava chodníkových hřím z záchytného systému zábradlí na konstrukci hráze vodního díla Březová a modernizace dvou vstupů do šachet návodních strojoven se potýká s technickými potížemi a bude během několika týdnů přerušena. Stavba na koruně Březovské přehrady se protahuje z jednoho prostého důvodu. Byly předpoklady o určité kvalitě betonu, které se mají odbourat, leč kvalita byla poněkud horší a musela se odbourávat větší množství betonu. S tím souvisí i zpětný krok do betonování a veškeré technologické přestávky, které s tím souvisí. Celkové prodloužení stavby bude cirka o 6 měsíců. Přes zimní sezónu, to znamená řekněme od začátku roku 2017 do nějakého konce března nebo začátku dubna, kdy bude probíhat přestávka kvůli zimě, kvůli klimatickým podmínkám, tak se začne potom v té nové sezóně až v tom dubnu. Z 15-milionové zakázky platí větší část Povodí Ohře, 8,7 milionů korun. Na zakázce dojde i k mírnému navýšení ceny. Přerušení oprav bude mít i jeden pozitivní dopad a tím je celkové zprůjezdnění frekventované komunikace.